Čau, já vás vítám, moje další videa a dneska vás zdravím z hry Minecraft, dnes je to opět naše přežití. Já vás vítám po dlouhém měsíci. Říkal jsem, že nějak tak po tom měsíci opět bude videjko. Zítra můžete čekat buď to videjko z Minecraft pokusu, nebo opět z našeho přežití. A dnešním cílem bude, nebo by měl být, dokončit tady ten plot. Tak. No. Jinak už se to vyřešilo s tím notebookem. Nebude to teda notebook, bude to počítač opravený starý. Dostanu k Vánocu nebo budu mít. A potom vám ještě něco řeknu asi. A taky. Jo. Vyšla verze 1.8. Ale 1.8 já nemám, myslím si, že zatím stačí ta předešlá verze, úplně bohatě stačí. Já jsem chtěl říct tolik věcí, já když jsem si to zkoušel jenom tak mluvit, tak jsem toho věděl spoustu a teď si to nemůžu vybavit. Jo, chtěl bych zmínit do popisku videa kanál mých kamarádů, v podstatě nebo mého kamaráda, sice řeknu to upřímně, není to tak kvalitní jako můj kanál, no můj teda taky není, to bych neměl jim nic říkat, ale oni, no jako uvidíte sami, ale chtěl bych je takhle zveřejnit. No, zase, jo, rozmnožíme si kravičky, to rozhodně, no a pokračujeme, hele, ta zrovna vyrostla, no a vrhneme se do toho plotu, ještě ty jsi nebyla a tady ty vzadu, tak, a půjdeme si rovnou zabít i ty velký, takže si takhle, tak. Ou. Tyjo, zase to zase seká. Že to budu muset ještě nějak vylepšit. Tak pojď, masíčko. Dvě. Jo, dva hity. A jo, v příštích dílech, nebo v příštím díle, už určitě ještě bych dneska chtěl, chtěl stihnout tři farmy. Uvidíme, jak nám to půjde. A jo, taky jsem zjistil, nebo já jsem to tušil, věděl jsem to nějak, ale nevěděl jsem to přesně, že z velkých zombíků, nebo mě to aspoň takhle vyšlo, že z velkých zombíků mi že když jsem to zkoušel, tak mi vypadla brambora. A aha, dobře, dobře, já jsem si to vzal špatně, tak počkat. Dobrý, už to zase. Jo, takhle. Že z velkých zombíků padá brambora a z malých mrkev. Nebo ono asi z obou padá obojí, ale mě to padalo takhle. Takže určitě někdy půjdeme na lov zombíku. Taky když jsem třeba koukal na Jirku Krále, na jeho úplně první díl, tak taky hned prostě ze začátku. Jo, já si zapnu obtížnost, pardon. No, když stavíme, tak takhle. A ten hned v prvním díle prostě našel diamanty, jo. Já jsem spíš takovej, který si musí udělat své teritorium ze začátku, musím si být jistý, že doopravdy jsem v pohodě, že mě jako, když mě náhodou něco zabije, tak si ty věci můžu zase zpátky sebrat. A teprve potom já až jo, jdu na nějaký ty průzkum, já jenom doufám, že to všechno jede. Protože tím já si nikdy nejsem jistý, jestli něco jede, abych to potom nemusel dělat znovu. A jak jsem říkal, tak mezi to
mezi tyhle si dáme někam, tyhle si líně, bude to hezky, asi to dáme takhle vždycky takhle pod ty fence, dáme to takhle sem. Za prvý to bude svítit, za druhý si myslím, že by to vypadalo hezky. A tak, aby to ty mobové nepřeskočily, tak na to dáme ještě půl blok vypáleného šutru, což si myslím, že bude vypadat pěkně. A ten domeček si uděláme někdy až hodně později. No a jak uděláme, aby mi nelezli ze zhora, tak oni asi nebudou tak blbí a nebudou z toho skákat. Já nevím, jak dlouho natáčím. A tady mi teda můžou slíst, takže já nevím, jestli to tady nějak překopat celý. Zatím to nechám nějak bejt, uvidíme, jak mi sem budou líst. Houbičky nějak rostou špatně, já se je budu muset ještě víc zasadit do zdi. Jinak můžete si všimnout toho, že šíslám, ano, protože nosím rovnátka napevno a oni mi tam teď něco přidali s tím šíslám. Jdeme stavit plot, já tady zase blafu. Nesmysly, nebo nesmysly, ono je to docela důležitý pro novost. Jak pro koho, já bych to tady nějak nehrotil a prostě bych to tady takhle vykopal. Já chci ještě stihnout to, jako, oni ty mobové sice umějí skákat jenom do bloku, ale já jim nevěřím, oni by určitě nějakým bugem to přeskočili. A takže to takhle vezmeme obklikou, nebo takhle to uřízneme. Problém bude se s těma skeletonama. A já toho u sebe mám docela málo, člověče. Jo, tak tady jako, já tam přeskočím, ale oni by tam mohli jakože počkat. A já tam neskočej. Tam oni neskočí, na to nejsou tak dobrý. A tady, ne, tady tak ne, tady je to tři bloky. Jo, tady bude jedna ta tree farma, já teďko nevím, pokud až byla velká, ale ona, ten plot uděláme určitě dál a tady bude nějaká, ten, vrátka tady budou právě, že. Teď mi nefunguje kolečko, dobrý, myslím. A tady to takhle odkopnu, myslím si, že od tamhle tut asi skákat nebudou. Doufám, že ne. A no tady odsud, tady já to udělám zatím takhle. Takhle. No, i když ono to bylo velký, já to pro jistotu, pro zichr udělám takhle. Abych to potom nemusel jak vůbec předělávat. A ještě o těch, abych o tom kanále kamarádů, tak to jsou kamarádi z dovolený, kam jsem právě jezdil teď po prázdninách, jinak už skončili prázdniny. Ve škole je to jako mazec, ale naštěstí zatím tři trojky, což jako asi pro jedničkáře není nic úspěšný, ale jedna jednička z matiky, která mi jde úplně automaticky, kterou prostě neřeším, to mě baví. A no a samozřejmě, až budu mít ten komp, tak budou určitě videa jednou denně. A abych taky trošku zase mluvil o těch klucích, no klukách se to skloně. No to je čeština, tam mi nejde. Jak jsem říkal, není to tolik vadní, ale určitě bych s nima chtěl něco natočit. A to je konkrétně, to dáme... Čověče, to bylo až podsaď, hele, tak já budu muset vysekat ten strom, já to udělám podsaď. Ta farma na ty stromy. No, aby mi sem neto, tak to potom zasypeme třeba pískem a jenom tam dáme jako nahoru hlínu. Myslím si, že tady jakože kopat ani tolik nebudeme. Jo. Jasný, takže to se já odkopnu, to není problém. A kluci natáčí, pokud jste viděli, jednoduché domy. Mají tam jenom můj like a nějaký tři odběry, což jsou asi odběry od těch samostatných kanálů, který oni mají. Každý má svůj. Ježiši, ty kamení vydrží strašně málo. No, zlatý vydrží asi nejmín díl, ale kopou hodně rychle zase, jo.
snad možná i rychlejší než diamantový krumpač, ale to 100% lžu teďkom, protože... Ou, a už je večer, tak jakože bych to mohl dokončit. Jinak... mohli bychom se taky vrhnout jako do nedru. A já bych měl udělat více způsobama ten portál, že si to prostě vytěžíte, že ho diamantovým. A nebo... já furt slyším pavuka. A nebo si... uděláte takovou jakože formičku na to. Ty, já jsem to udělal zase. Tak já to ještě předělám, teda. Ou, jinak za kamerou teda budu farmařit, to je jakože jo. Ou, teď já, jo, dobrý. K sakru. Ty farmy bych chtěl, hele, zatím bylo dalších 5 minut do té doby, co jsem řekl, jak dlouho natáčím. Dneska fakt jako jedu, protože já vím, že jsem byl strašně pomalý, no a jak Jirka prostě měl hned v prvním díle to, tak já jsem strašně pomalý. Já jsem blbec, jo. Takže... takže tak. S klukama bych chtěl v dohlední době, nebo aspoň až budu mít ten komp, určitě někde sehnat internet. Pokud nevíte, co to je, tak uvidíte. Případně. A je to opět taková sandbox hra, nebo jako teďko nevím, jestli se to dá dohrát, já jsem to tolik nehrál. Wow, teďko sem přijde zase horda zombíku, protože ty zombíci jsou fakt hrozný. Oni vidějí na snad 100 bloků. Oni jsou hrozný. A protože to internet mě docela i dost zajímá, abych řekl. A jako hodilo by se tady na tom kanále i něco jiného a určitě to internet, je to hra, může to být přes server, tak proč ne, s klukama se nějak domluvíme, natočíme to. Teď, jo, dobrý, dobrož. Takže uvidím, teď to bude takhle, takhle a takhle, takhle. Jo, ty dýně vždycky budou směřovat jakože tím, tou přední stěnou, budou směřovat jakože tam, jakože domnitřka toho. A ne ven. A tak člověče, ono to snad vysačí i tohleto. Jako, já nevím, jestli se mi, teď bych, jestli se můžu jako nějak přebagovat, což určitě jo. A jak se koukám, tak ono to zabralo docela málo, no tak asi se vrhneme na ty farmy a já teďkon, já jsem si to tady nějak vyměřoval, já to teda zahážu, já jsem si to nějak vyměřoval, ale před chvilku, do prči, tak doufám, že to funguje, kurňa, oni se mi tady můžou ale spawnovat, já to tady zatím takhle osvětlím, to by potřebovalo se vyspat, no já nemám, no nemůžeš na mě něco, že ne. O, tamhle zombie villager. O, tamhle divně creeper. Kámo, že on si to obejde, že on tam skočí. Kámo, ne, prostě ne. Jo, on je až takhle chytrý, jo. No to jako ne, ne. Ne, už nevíš, dobrý. Nevěděj. O, hele, skočí. A do nedru se vydáme taky, až budeme prostě... Co je hajzlik? No on normálně sem skočí. Potom z toho, hej. Říkej, já si můžu? No tam nedošáhnu. Vidíte, prostě těch zombíků tady je halda, protože... No, protože... No, jako zombík by mě asi tak, jakože tolik nezabil, ale... To si děláš, on se spawnul na tom, nebo jak se tam dostal? Nebo jako ono bys mi... Dobrý, plot nerozbil, tak dobrý. Jako zombíku tady je jak... Na to. Já si pozbírám tu hlínu, která se určitě hodí. Wow. A tak to asi uděláme dvojitý potom někdy. No tam, no uvidíme. Vrhneme se na ty tým.
A koukám, že to nebudu jenom kopat, ale i zarovnávat. A dojdu si vytvořit nějaký ty. Protože doopravdy, když jsem si to kopal za kamerou, jen tak pro test, tak doopravdy to sežralo 3 lopaty. Takže šutr, jo, já nějaký mám a dřívka taky, takže aspoň tak ještě 3. A takhle. Tak, takhle. Já vyházím zbytečnosti, což je nějaké... No, já to vyházím sem. Tak. Ten normální dýně, jídlo, tyčky si nechám u sebe a takhle bych to dal. Dobrý. Hlad si doplníme. Jinak Vička se teda... Disponuje a jak to mám potichu, tak furt jsem... Ou. Oh. Endias. A tak to je jedno, že jo, když se na něj nekouknem blbě. Hele, tamhle ten už mě vidí. Blbec. Ou, oh, tyjo, tady toho je. No nemůžeš to, nemůžeš. Pojď sem, pojď sem. No tak... Asi to nemůžou obejít. Je tam? Dobrý, už tam není. Jenom aby mě potom nepřekvapil, protože já vím, že ty endermeni, když už náhodou po vás nejdou, si to myslíte. Co je to parkourista? A on je na tom plotě. Ty stromy musím jako posekat. Jak taky si nevylíš na ten strom? Jsou hodně chytrý v této verzi. Ou, tam je ten Endias. Dobrý. Tak já tebe zabiju radši rovnou, protože už vím, že... ale zase cel blbý v tom, že oni to jdou rovnou obejít a nejdou přímo jakože k vám přes ten plot. To jsem se lek toho. A hele, kdo na nás jde ze zadu, to je určitě ten, jak to obešel. Ou, ne. Dobrý. Tady by se doopravdy hodil den. Tak ou, to už natáčím docela dlouho. No, to už doděláme. To je zase takový problém. Ne. To už si zase takový problém nebude. Já to tady aspoň nějak tak srovnám. Tady dám trošku, asi není jako potřeba. Takhle. A teďko ono je dobrý to mít od sebe, jakože 1, 2, 3. Jo. Protože oni to od sebe 5 bloků. A ten 6. a 7. vlastně, tak ten musí být hlínám. Takže tady 2, takže to... Ne. Mě bude utrovat. 1. Tady jsou 2. A tady bude teda první hlína. Takže to já... No. Dobře, já. Takhle v okopu. V okolo. A tady to bude 1, 2. Tady je mezera. A 1, 2. A tady bude... Ano. Tady bude další hlína. A takhle. Takhle budeme nějak různě pokračovat. A určitě si nahoru dáme nějaký zábrany, aby tady nerostly ty megální stromy, protože to já nesnáším kopat. Pro zichr to uděláme nějak větší 1, 2. Mezera 1, 2, takže tady. A takhle to okopem a jo, 1, 2 a mezera zase, jo, takhle. Tak zase. A ještě nám k tomu prší. Takže určitě někdy by se hodilo i stringy, jo. Mají takže. Takže, jak tady. 1, 2, mezera, tak to aspoň nemusím zadělávat. Nebo že bych tomu udělal ještě takhle jednu jakože do strany. No to už nechá být. To se bude stačit. Tamhle v tom bude... Ty kráso.
bude na bříži, jako, jo, teď si říkáte, že jsem asi strašpitel už jenom, jo, protože prší, jasný. A jako, ono, ne, že byste se toho úplně báli, ale leknete se, že vás prostě zabije, jo. Takže, jako, si rovná zase celý inventář. A nebo pokud jste hráli nějakou hororovou mapu do Minecraftu a měli jste k tomu texture pack, tak doopravdy se bojíte. Jo, doopravdy se bojíte, doopravdy to je něco strašného, protože já jsem ji teda nehrál. Ale kdy, už jenom, ne, creep, už jenom když jsem na to koukal, tak to bylo něco strašného. Aspoň máme zase spoustu rotten flashe. No to není možný, já si tam snad udělám nějakou mob trapku na ty, na zombíky. Ano, byli žro další tam, ne. Aha, borec. To jsou normálně hajzlici. Au. Ha, ou, to bude problém. Wow. Dobře, tři, ou, já jsem spomněl, že... Tak, pojď challenge, tři, bez hitu. O, oh, dobře, a ten už nepůjde, že jo, na ten strom, ne, ten už je blbej, a ten tam zase jde. Jo, mě ruplata. Jo, jasně, to by tam, no, přijde ještě jeden blbec. No, to už nějak vyřídíme. Jo, kde bude ten, jeden, dva, jasně, tady bude, měl by být, počkej, to je nějaký divný. Jo, funguje to tak, nebo vychází to tak, to nebudu řešit. Ne, je strašný. Asi ten meč stejně dám sem, protože já tu jedničku stejně nemačkám, já jsem zvyklý na to kolečko. Jo, tady, abych si to... Tam. Takže s klukama bych určitě jako něco chtěl natočit, jo, protože oni jsou jako superoví, ale zase kvalita mikrofonu, nevím vůbec přes co byli jako nějak spojený, nebo jestli natáčeli na jeden mikrofon, jako třeba u dvou počítačů, ale na jeden mikrofon. To nějak nevím, ale rozhodně to není nějak extra kvalitní, jo. Já bych si to tady možná rovnou upravil, protože jo, počkej. Ne, ano. Do prčic, tak já bych to udělal tak, že vlastně u těch růžků bych nechal takhle tři a teď bych to stupňoval jakože po dvou, jo, takže dejme tomu, že i jeden, dva. Jo, ale to je kraj, tak to ne. Tak to bude jakože... kdybych jel takhle, zase díru a já pojedu takhle díru ještě až. Jo, tam už ne, a tady taky už ne. Jo. Ale to potom ještě nějak upravíme. Teď si s tím nebudu lámat hlavu, zbytečně, tady to teda ještě zarovnáme. A potom, až bude někdy večer, tak to osvětlíme. Takže já si myslím, že pro dnešek by to nějak tak stačilo. Postavili jsme toho docela dost na můj vkus, nebo na mě. Takže pro dnešní díl by to stačilo. Uvidíme se v příštím díle, buď to bude zítra. Jo, jinak livestream nebude, protože doopravdy těch odběratelů přibylo málo. Jako jo, pro mě je to taky hodně, ale... to by nemělo cenu dělat live stream, protože by tam stejně nikdo nepřišel, takže live stream asi oslavíme, až bude ten komp, tak bude live stream, no uvidíme. Rozhodně já se s váma loučím, určitě zítra Minecraft pokusy nebo další přežití a v příštím díle doděláme teda tamhle 100, já nevím, jak je to dlouhý. No, já budu ještě natáčet, protože... Jo, tak ještě natáčíme, tak to je dobrý. Protože teď jsem si vzpomněl, že... sice se to tam bude renderovat díl, ale za to už budu mít hotový. Takže v příštím díle se už koukneme do kejvky. A já se stihnu dostavit ještě to, co chci na ten...
na právě ten, na ty Minecraft pokusy. Buď to dělal, anebo mob trapky. Rozhodně bych chtěl mob trapky, ale ty mob trapky budou trvat fakt jakože dlouho, takže já bych asi postavil nějaký ty TNTčka, ale no, radši bych teda další přežití. Protože já jsem si všiml, že já to potom utípnu. A má to třeba jenom 13 minut, jo. Což je jako hodně výjimečný, ale třeba to utípnu rovnou i nebo rovnou i třeba to utípnu někdy i ve 20. minutě. Třeba někdy jsme, ne, jednou jsme snad jeli přes 30. Ale to by kecal. Dalšího. No to se žere prostě strašně moc tý lopaty. A tak ono je to jedno, že jako byl je hodně, jako byl jsem generátor. Jinak, kdybych měl povídat o 1.8, jsou tam bannery. Kdo neví, co to jsou bannery, tak to jsou vlajky. V podstatě vy si můžete vytvořit vlajky. Jo, budeme mluvit o 1.8. Já jsem viděl tolik let playů na tu 1.8, je to vím na spaměť. A v 1.8. je vodní chrám. Jako někdo říká, že je to už přehnaný. Jo, ono to už možná je přehnaný, ale tak je to dobrý, je to strašně dobrý ty věci. A v tom jsou nějaký nový bloky, které by si, jsou tam nějaký nový mobové ještě. A teď já zase, se to nějak rozjelo. Tam již, no a teďko na 1, 2, 3, jo, tady bude 1, 1, 2, 3, 1, 2, no to je jedno. A tady já ty bloky nechám, protože se mi ty slepice probagnou. To si udělám i u prasat, i tady u těch, protože vím, jak dopadlo naše druhý prase, který už nevím, kde je. A tak ještě 1, 2, 3, 4, 5. Je tam stojan na armor. Což dá se říct jako, že copyright, ale tak dobře, je tolik modů, kde je stojan. Ale to je jedno. Aspoň ho tam přidali. Potom, ježiši, co to tam je. No. Já řeknu, že no to je právě ono. Já to prostě vím, ale ve videu si na nic nevzpomenu. To je zákon schválnosti. Fakt, to je úplně na schvál. No já si to v podstatě dělám sám, počkej, já si zkusím. Bannery, stojan. Dost mě mrzí, že tam není, jakože, že tam nejsou věci. A tím konkrétně myslím, emeraldový, protože co si myslím, že by se určitě hodilo. Jako mít emeraldový věci, to nechápu, proč je neudělali. Protože by mohli mít třeba ten meč třeba 11 attack damage, nebo aspoň 10. Nebo, počkej, kolik má diamant? Attack 5, já si myslím, že má 8 má diamantový, tak 10 aspoň. A najíme se. No a tyjo, takový staků. No a to je teda všechno, udělali jsme to, já to nějak za kamelu tam zasázím. Udělám ještě nahoře to, což si myslím, jakože vám potom řeknu, kolik to je bloků, ono je to tak 3, dokáže vyrůst vždycky to, tak 3, no 6, 7. Určitě 8 bloků na takhle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo? Takhle nějak a ten 8. to tam dáte nějaký blok prostě a on vám ten strom potom vyroste jenom do té určité vejšky maximálně. Tak jo, o 1.8 se teda budeme bavit ještě potom, protože už to doopravdy musím ukončit.
Já se s váma loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Zítra můžete čekat buď to Minecraft, pokusím Minecraft přežití. Mějte se hezky a čau čau.